Ahoj, já vás vítám u dalšího Growcraft videa. Dneska je to takový trochu univerzální video, protože to točím i pro hráče na serveru Growcraft, i pro moje odběratele na YouTube. Takže dneska se ukážeme, jak použít plugin Web Auction, kde to slouží pro aukce, a pro uživatele Growcraftu si ukážeme, jak ten plugin používat. Takže je to vlastně pro oba. Takže si najdeme na můj web, klikneme na aukce a tady máme, já tady se teďka jenom odhlásím, já se omlouvám, tady sem napíšeme svoje kubap a tady je heslo, to nic nepíšete, jdete do hry a píšete lomeno va register a nějaký vaše heslo, který si myslíte třeba a, b, a, b, a, b, a, b. Mašnete Entra, odešlete, ale už teďka odesílat nebudu. Jakmile si tady napíšete tadyto, tak se napíšete své heslo. Jste tady už zvolili své heslo. Tady se takhle přihlásíte. A jste tady ve web aukci, tady jste. Tady už plno hráčů dal nabídky, ale my si tady ukážeme věci. Tady když máme My Items, to jsou moje suroviny, které tady mám. Ty suroviny se do toho musím dát, takže na našem serveru to, pro ty, co se budou chtít potom si tady plugin nastavovat, tak to se ukážeme v příštím dílu, ale já se teďka dám přes celý, abyste to viděli, souhlasím, že se mi to bude sekat teďka. A dáme si tady, já jsem si tady vytvořil takovou zítku a tady si klikneme na mailbox a když budeme chtít, třeba budeme chtít přidat květináč do toho mýho inventáře, tak tady klikneme na to pravým, a přesuneme sem si ten květinář, třeba ještě koleje tam budu chtít přidat. No a teď nám nezbývá zase nic jiného, než se vrátit sem dát My Items. A je, už se tady objevily koleje. A já to teďka můžu prodat. Takže já se teďka budu chtít prodat třeba jednu kolej, budu chtít prodat za 10. A vidíte, oboje budou za 20. Tak, teď dám Create Auction a aukce jsem vytvořil. Napsal jsem to i tady na serveru, že je to na prodej. Tady dvakrát koleje, že jsou na prodej. A můžu, co jim můžu dát s redstonem. No, předám za 5 korun jeden. No, takhle. No. No, potom jako dále tady máme. Dále, co chtěl říct, jo. Dále si musíte sem dát nějaký peníze převést ze svého účtu, co máte na Minecraftu. Své peníze na Minecraftu zjistíte lomeno money. Já mám jenom 243, ale já když kliknu sem, tady zase jsem si vytvořil cedulku. Tak jsem se tam někam převedl nějaký peníze, vidíte. Teď jsem tam převedl 200, teď mám ještě 837, teď když to obnovím, tak už tady budu mít přes 1000. No a teď jdeme dál. Takže teď jsme si ukázali, jak item nabídnout, ale teď budu chtít třeba item koupit od někoho. Takže já jsem se teďka tady jsem se teďka nějaký item nabídnul, a já teďka budu chtít třeba tady koupit od GBAC, tady budu chtít třeba koupit jeden stone. Jo, to je 64. Tak na to kliknu a teď jsem to úspěšně koupil. Ale já s ten stone, vidíte, když přijdu ke mně, počkejte, když přijdu ke mně, tak v inventáři nic nemám, co jsem si koupil, ani tady v survival. Já musím zase jít sem, kliknout zase tady na to web auction, mailbox, pravým tlačítkem a tady mám ten kámen, ten si můžu nazpátek vzít. No a to je asi tak z dnešního dílu všechno. Já se sama loučím a pro ty, kdo hrajou na serveru Growcraft, tak tohle to je návod. A pro ty, co hrajou, pro ty, co jsou sledují můj kanál a používají tutoriály, tak si v příštím díle ukážeme, jak tady ten plugin nainstalovat. Je to trochu složitější instalace, budete k tomu potřebovat MySQL databázi a bude se to všechno muset nastavit, aby to všechno fungovalo. No tak já se sama loučím a těším se na vás v příštím díle a v příštím díle si ukážeme, jak tady to vyrobit. To je ode mě asi vše.